Děkuji za slovo, pane předsedající. Vážené kolegyně, vážení kolegové, bych vás chtěl seznámit se stanoviskem klubu a nejprve bych připomněl jeden významný výrok. Obrázek občas vydá za tisíc slov. Já bych to připomněl paní ministryni. Ještě v březnu 2018 hnutí ANO slibovalo, že daně nikdy nezvýší. Máme tu rok 2019, to znamená o rok později, a chystá se zvýšení daní cca o 10 miliard korun dlouhodobě a o 10 miliard korun jednorázově. Mně to nepřijde příliš konzistentní. Na druhou stranu, já si nemyslím, že je a priori špatně zvyšovat spotřební daň na líh a cigarety. Bohužel, toto opatření absolutně není doprovázeno tím, že by se některé jiné daně snížily. Za takových okolností my bychom to byli ochotni podpořit. Kdyby se zvýšila spotřební daň na líh a cigarety a snížilo se zdanění práce, Piráti s chutí zvednou ruku pro tento zákon, pan ministr zdravotnictví bude spokojený, státní pokladna na tom neprodělá ani nevydělá a není žádný problém. Bohužel, vy zdanění práce snížit nechcete, přestože neustále roste v důsledku toho, jak rostou průměrné mzdy. A v důsledku systému slev na dani neustále roste to reálné zdanění práce. A výnos daně z příjmu fyzických osob za poslední půl rok meziročně stoupl o 13,3%. To znamená, o 13,3% jste vybrali víc od zaměstnanců než minulý rok a navzdory tomu jim neustále odmítáte snížit daně. Tady najednou se žádné úpravy o inflaci nekonají, najednou vám je jedno, že sleva na poplatníka se víc než 10 let neupravila, že dneska v reálných cenách je ta sleva o třetinu nižší, než byla, když se přijímala. To je vám najednou jedno. Ale místo toho jiné daně zvyšujete. Tak já říkám, nemáme problém se zvýšením spotřební daně na líh a na cigarety, ale bohužel máme problém s celou řadou dalších opatření, které jsou obsaženy v tomto sazbovém balíčku. První věc je naprosto amatérské zpracování zdanění hazardu, kde jsou neuvěřitelné nesrovnalosti. Likviduje to kurzové sázení v České republice, vytlačuje to hráče na internet, na weby zahraničních společností. Ta srážková daň je úplně absurdní koncept u kurzového sázení, kde sázkař třeba dá 5 zápasů nebo 5 samostatných tiketů, jeden vyhraje, 4 prohraje, tak logicky, když je to profesionál, tak ty 4 jsou pro něj náklad, nejenom ta vsazená částka na tom vítězném tiketu. A to je úplné nepochopení kurzového sázení, co jste předvedli ve vztahu k jeho regulaci v tomto daňovém balíčku. Stejně tak neřešíte obrovské ztráty pro českou ekonomiku v oblasti pokru, kde kvůli úplně absurdní regulaci není možné v Čechách provozovat smysluplně online pokrové servery. V důsledku toho hráči hrají v zahraničí a odvádějí daně v cizině. Zase úplně promarněná příležitost. Jediné, co děláte, že zvyšujete daně na pokr. Přitom škodlivost pokru prostě srovnávat s hracími automaty je úplně neuvěřitelná demagogie. Kapitola sama pro sebe je to jednorázové zdanění rezerv pojišťoven. Ve skutečnosti totiž nezvyšujete daně pro pojišťovny. To my bychom podpořili. My nemáme problém se sektorovou daní, pokud bude rozumně zavedená, ale máme problém s tím, že místo toho, abyste ten finanční sektor skutečně zdanili, tak děláte to, že teďka jednorázovně vy od něj vyberete peníze a o ty peníze připravíte budoucí vládu. Takže vy teďka jednorázově vyberete 10 miliard od pojišťoven a ty pak několik let budou ve ztrátě a příští vlády nevyberou nic. Takže vy to teďka utratíte před volbami 21, které prohrajete, doufám, a potom další vláda najednou ty příjmy mít nebude. A to je naprosto neodpovědné opatření. Ale ještě horší je, že vy nutíte ty pojišťovny chovat se nezodpovědně. Vy říkáte, že pojišťovna, která si udělala velké rezervy, aby v případě, že budou povodně, nebo bude řetězová havárka na D1, nebo se stane nějaká podobná kalamita nebo katastrofa, tak ty, které se na to připravili a
dali si peníze stranou, aby mohli vyplatit klienty v případě, že přijde nějaký takovýhle průšvih, tak těm ty peníze seberete. Zatímco ty, co jedou na hraně, co jsou teďka na limitu těch obezřetnostních rezerv, tak ty necháváte být, ty vůbec nezdaňujete. To je přece úplně absurdní, aby ten, kdo se chystá na krizi, aby ten, kdo šetří, tak byl potrestán a naopak ten, co jede na riziko, co nejvíc peněz vyvádí do zahraničí, tak byl odměněn tím, že mu výrazně zdaní k té konkurenci. To je úplně nepochopitelné opatření, které zásadně kritizuje Česká národní banka. Upozorňuje na to, že jste úplně se vykašlali na vyhodnocení dopadů této regulace a prostě fakticky jednorázovně znárodňujete část těch rezerv. To je to, co děláte a připravujete o to ve výhledu budoucí vlády. Další velký problém tohoto daňového balíčku je zdražení topení v bytových domech. Nechápu, jak sociální demokraté a komunisti mohou podporovat zdražení plynového topení v bytových domech. Přijde mi to úplně asociální opatření, kde zdaníte kotelny, které vlastní celé bytové domy. A vlastně vůbec nevím, proč, co máte proti tomu, aby si lidi společně topili plynem doma. Má to relativně třeba ve srovnání s uhlím malé dopady na životní prostředí, na vzduch ve městech. Vůbec nechápu, proč to chcete více zdanit. Stejně tak vůbec nechápu, proč zdražujete vklad do katastru na dvojnásobek, když digitalizace by naopak měla přinášet úspory v té správě katastru nemovitostí. Pokud jste si tam vyrobili nějaké byrokratické náklady, tak je potřeba odbourávat ty náklady a neřešit to tím, že zvýšíme poplatky pro lidi. Prostě zvyšovat poplatek za vklad do katastru na 2000 je prostě úplně nesmyslné v době digitalizace. Navíc tu máme daň z nabytí nemovitosti 4%, která snad by měla aspoň garantovat to, že ten člověk ten zbytek toho servisu od státu dostane zadarmo. Z toho důvodu já navrhuji vrátit tento tisk k přepracování. Děkuji za pozornost.